Velmi mnoho poruch historických konstrukcí je způsobeno účinkem teploty a ozáření sluncem. Jak asi všichni víme, materiály se při zahřátí roztahují, mění svůj objem, ale tento proces není rovnoměrný, protože zahřívání probíhá od povrchu směrem dovnitř. Můžeme takové problémy studovat, můžeme je modelovat. To bychom vám chtěli ukázat v tomto filmu. Naše země je bohatá na historické objekty. Na některých se zub času podepsal velkou měrou, jiné jsou na první pohled téměř nedotčené. Při podrobném zkoumání však i u těchto zachovalých památek nacházíme mnohá poškození. Častým jevem je porucha styku spáry a cihly nebo kamene ve zdivu, trhliny v konstrukcích nebo odpouklá omítka. Všechny zmíněné defekty mohou být způsobeny změnami teploty konstrukce. Zejména trhliny ve zdivu jsou většinou způsobeny nerovnoměrným ohřevem části konstrukce. Typickým konstrukčním prvkem, u kterého byl prokázán vliv teploty na jeho poškození, jsou kružby Triforia katedrály svatého Víta. Před několika lety došlo k ulomení části kružby Triforia. Zároveň bylo zjištěno, že řada dalších kružeb je nebo byla v minulosti poškozena trhlinami. Tyto prvky měly při vložení do stavby rozměry, které odpovídaly teplotě okolí. Když se tato teplota změní, materiál reaguje změnou objemu a pokud prvek nemá možnost volně se změně objemu přizpůsobit zmenšením nebo zvětšením svých rozměrů, vznikne v něm napětí. Pro teoretické zjištění napjatosti od změny teploty byl v Ústavu teoretické a aplikované mechaniky Akademie věd České republiky vytvořen třírozměrný model střední části Triforia s přiléhající konstrukcí. K simulaci změn rozložení teplot v konstrukci při změnách teploty okolního prostředí byla využita naměřená data z pozorování Českého hydrometeorologického ústavu. Numerický model jednoznačně ukázal, že místa s nejvyšším vypočteným napětím se shodují s polohou trhlin ve skutečné konstrukci. Zároveň se zjistilo, že v místě napojení Triforia na sloupy jsou napětí od teploty výrazně vyšší než ve střední části Triforia, protože navazující masivní konstrukce mají velkou teplotní setrvačnost, jsou tuhé a znemožňují volné zkrácení nebo prodloužení kružby při změně teploty. Model ukázal i to, že napětí způsobená změnou teploty výrazně převyšují napětí od vlastní tíhy. Dalším studovaným jevem je vliv teploty na poruchy historického zdiva, kde často cihla nebo kámen má jiné fyzikální vlastnosti než malta ve spárách. Jednotlivé složky zdiva se proto různě deformují při střídání teplot a po mnoha opakováních vznikají poruchy. Pro simulaci namáhání zdiva od teploty byl opět vytvořen třírozměrný model, který byl zatížen skutečnými změnami teploty okolního prostředí. Vlivem rozdílné délkové teplotní roztažnosti malty a kamene vznikají na rozhraní materiálů vysoká napětí, která způsobují degradaci. Jednotlivá napětí obvykle nedosahují pevnosti materiálů složek zdiva,
ale vlivem cyklického opakování dochází k postupnému vzniku trhlin a šíření trhlin až k následnému vydrolování Maltese spar. Při nevhodném výběru malty může dojít i k poškození samotného kamene. Často za velmi krátkou dobu. Stává se to v případech, kdy je malta výrazně pevnější a tuší než kámen. Porušené zdivo je nutné opravit. Většinou doplnit do chybějících míst novou maltu nebo nový kámen. Kámen je svojí statickou funkcí, ale i barvou a texturou určující složkou historického zdiva. Opravná malta se mu musí přizpůsobit. Při návrhu nové malty je proto nutné zajistit zejména podobnost její délkové teplotní roztažnosti s roztažností kvádrů zdiva. Vhodné charakteristiky teplotní roztažnosti stavebních materiálů se zjišťují na speciálních zařízeních zvaných dilatometry. Na předchozích příkladech jsme si ukázali, co může změna teploty způsobit na jednotlivých konstrukčních prvcích nebo na složených materiálech typu zdiva. Teď se podíváme na to, co dokážou změny teploty udělat s tak velkou konstrukcí, jako je gotická katedrála. Pro animaci využijeme třírozměrného modelu jednoho pole katedrály svatého Víta v Praze, na kterém simulujeme vliv reálných změn teplot okolního prostředí na teploty v konstrukci a na její tvar. Sledujeme charakter vzniklých deformací a pohybů a zároveň rozložení teplot v konstrukčních prvcích. Tento model je součástí metody, která pomáhá rozlišit deformace nosné konstrukce způsobené teplotou od nebezpečných deformací způsobených jinými vlivy. Je nutné poznamenat, že všechny pohyby zmíněných konstrukcí jsou maximálně v řádu milimetrů. Řada významných staveb je dlouhodobě sledována pro včasné zachycení nebezpečných degradačních procesů, které mohou v konstrukci probíhat. Takový monitoring může probíhat spojitě pomocí elektrických snímačů deformací nebo periodicky. Například geodeti měří konstrukci zpravidla v půlročních intervalech a zjišťují posuny mezi určenými body konstrukce během daného období. Spojité měření dává lepší obraz chování konstrukce v klimatickém cyklu. Sledujeme naměřené hodnoty teplot a posunutí během dvouletého měření deformace klenby kláštera v Kadani. Vidíme, že většina zjištěných posunů je vratná, způsobená změnou teploty konstrukce během roku. Část posunů ale může být nevratná, způsobená degradačními procesy v konstrukci. Jejich nárůst však většinou můžeme zjistit až po několika letech měření. Krátkodobá měření naopak mohou vyvolat planý poplach. Z periodických měření máme k dispozici jenom jednotlivé hodnoty a výše uvedený numerický model se využívá pro vyhodnocení geodetických dat. Pomáhá geodetům určit, které z naměřených posunů nejsou pravděpodobně způsobené teplotou. Principem metody je porovnání naměřených posunů s teoreticky vypočtenými posuny konstrukce. Vypočtené hodnoty jsou založeny na vstupech, skutečných datech o teplotě vzduchu a intenzitě slunečního záření během sledovaného období. V případě katedrály svatého Víta bylo pomocí dlouhodobého monitoringu zjištěno, že se severní sloup katedrály naklání směrem k severu. Použitá numerická simulace potvrdila domněnku, že se jedná o nevratný posun konstrukce, způsobený pravděpodobně sedáním základů v této části objektu. Zjištěná hodnota náklonu je nižší než 1 mm a nepředstavuje nebezpečí pro konstrukci katedrály svatého Víta.
snaha o zachování kulturního dědictví v podobě historických staveb nás vede k objasňování příčin jejich poškozování. Změna teploty je jednoznačně jednou z nich. Opravy prováděné bez znalostí příčin poškození mohou vést k dalšímu poškození historických objektů nebo naopak ke zbytečnému vynakládání finančních prostředků.